Ahoj, vítám tě u mého nového videa a dneska bych chtěla začít sérii. Jsem na serveru Chunklok, což znamená, musíme vždycky nazbírat specifický objekt pro to, abychom otevřeli další chunk. Tady vidím, že máme coiny, tam máme břízový dřevo, tady máme iron asi, to bude uhlí. No, tak jo, tak se obleču a můžeme začít. Tak asi první bych začala s tím dřevem, neboť to asi bude zatím nejlehčí. Tak jo, jdu to odemknout, myslím, že to bylo tady. Jo. OK. Co máme tady dál? To je sláma, že jo? Nebo teď nevím, jak se nazývá, a tady nevidím. Jo, to je asi dřevo, že jo? Jo, tak to bych taky mohli dát. Taky jsem vám neukázal svůj domeček. Koukejte. Ten už jsem dostala. Ale jako pěkný. Tady má svoji postýlku. Tady, co tady je? OK, já jsem se nějakou do inventář, tam vzala mi věci. Jo, tady je. Jasně, tady je autofarma. Tak to je zajímavý. Takže jdu pokácet dřevo, abychom měli další chunk. Tak jo, jsem tady. Co máme dál? Tady máme železo, předpokládám. A to jsou z nějaký ty penízky. A tady je hlína, tak tu bychom taky mohli dát. Mám tady lopatu? Mám, tak dobré. Ty fakt, tady jsme dostali hodně dobrých věcí na začátek. OK. Jdem dál. Tady další železo. Tady nevím. Já nic nemám. Můžu zkusit kopat, jestli tam najdu něco. Jo, tady je železo. Tady je i uhlí. To jsem vlastně taky potřebovala. Tam je další uhlí. Tam neskočím. Ne. Dobré, mám to. Hele, tady je další železo. Pokud byste si taky chtěli zahrát tento server, tady máte IP. Tak, vrátíme se nahoru. Tak, vytvoříme si crafting table a vytvořím si pec. Tak, nechám to vypékat. Ale aspoň si vezmu farmu. O, to mám další. Tady dám mrkev. Tak, najíme se. Uděláme si čestku. A dáme do toho nějaký ty moje věci. Teď si slyším, že máme i mapu. OK. Tak to vypadá mega hezky. To si uklidíme. To je teď dál. No, tu jsem tam nechala, proto si rychle dojdu. Tak. Nádherný. Už to vidím. Oh my gosh. Miluju. Miluju. No, mohla bych těžit nějaký kameny. Natěžím tak jeden stack. Tak, máme jeden stack. A jdeme otevřít další chunk. Tak ono má železo, jestli se vypeklo. Dáme tam zatím hopper. To budeme taky potřebovat. A co mám tady na otevření? Ať pořád otevřeme jen do jedné strany. Tady mám tu slámu. Co tady? Ty jsou kameny, ty můžu otevřít. Taková mini hora. Tady je hlína, tu teď nemám u sebe.
a dřevo mám u sebe, tak můžu otevřít. Čuji, bychom se dostali do toho. Blossom cherry. Kousek. Nevadí, co mám tady. Tam to nevidím. Dobrý, dojdu prohlídnu. Tady si nějak co dostanu. Ano. Tak jo, už to s hlínou. Teď nevím, kde ta hlína byla. Taky dobrý, tady otevřu. A když jsem tady, tak otevřu železo. Tak. Co máme tady dále? Ani nevím, co to bylo, ale otevřela jsem to, že asi to bylo něco, co jsem měla určitě. Ne! Kolik to... OK, co tady budu trošku těžit, asi hodně. Další čák jsme otevřeli, na tenhle jsme zapomněli. Ten pak koupím, ještě jdu sem. Jsem někde měla hlínu, už nevím kde. Nevadí, otevřu tady. A že by? Cherry, už jsem tady skoro. OK. Co je tady? Tady je hlína. Tak. Takový hezký kopeček. Uhlí, mám uhlí. Vidíte to? Tak to je úžasný. Tam potřebuju se dostat. A na mapě vidím... Jo, co, že můžu vidět na své mapě? To je právě zajímavé. Scroll třetinu mám. Tak. Tady už to začínají být velký počty. Co tady máme dřevo, to nemám. A všanici tu taky nemám. Budu na chvilku těžit něco a za chvilku budu zpět. Takže chvilku jsem těžila a teď jsem narazila tady, že i v podzemí máme. A mohla bych otevřít tento chunk. Jo. To můžeme odmykat takhle v podzemí a to je hustý, to se mi líbí. Dobrý, půjdu nahoru a půjdu vypéct všechno, co tady mám v inventáři. Tak, kupuju další chunk. To je zajímavá hora. Počkat, viděli jste to? Tam je nějaký... Co tam bylo? To je nějaký portál. Tak tam se musíme dostat. Další chunk. Další chunk. To bych se nějak nemohla dostat nahoru, ne? Jsem u toho portálu. A to vypadá mega cool. Tak 7 asi konec tam je. Já jsem se to objevila. Počkej. Tak tady budu moct něco prodávat. Kde jsem se to objevila? Co to je? Tak to je hustý. Takže já si myslím, že tohle je všechno pro dnešní video. A pokud by vás zajímalo další, co se děje v tomhle světě a co všechno tady je, tak vás ráda uvidím u druhého partu. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!